A zdar se dělá, vás vítám u nového Let's Play z GTA San Andreas Multiplayer a jsem tu já, Kill. A de Monster. A jsme tu na serveru. Super pařba. Takže, jak jste viděli možná minulý díl, tak jsme chtěli si vydělat nějakým způsobem peníze, tak jsme se zaměnili u Jakuzy. Co jsem řekl, zaměnili. Já jsem řekl, zaměstnali. Zaměstnali u Jakuzy. A teďka nás čeká mise, vy jste mi tam psali do komentářů, že řidičák je zadarmo, typu B, dostaneme za něho odměnu 50 tisíc, omlouvám se za lagy teďka. Já jsem, ano, někdo tam psal, správně jsem trouba, že prostě jsem to jaksi nepochopil, já jsem vám říkal, že už se na superparby nějakou tu dobu nehrál. A teďka jedeme teda do autoškoly, která by měla být... Monster, kde je ta autoškola? Víš, jak dobře znám mapu. Aha, dobře. Já tady měla být tady vzadu, ale mám sakra nějaké hnusné lagy. Mám teda hrozné. Není někde spíš dole? Ty mi se zdá, že byla... A počkej. Vím, že někde u té hlavní... Jo. Ne, počkej, ona bývala... Ty tam dole si myslím. Počkej, do... však... Já to zkusím otočit. No já to taky otáčím, ale ty brďo, ty lagy mě opravdu štvou. Policajt. Mi zapál auto. Dělej, nasedni, dělej, nasedni, dělej. Uteč, uteč. Nasedni, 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 nasedni. Jeď. Zmetek, tak, zmetek. Kus buzeranta. Nesmí, nesmí, nesmí. Tyjo, to je z... A někteří lidi mě tam dávali dislajky, proč nesnáším policajty, proč nesnáším policajty. A toto je jediný důvod, proč nesnáším. Ale sám jsem byl policajt a přestal jsem to kvůli tomu, že mě lidi začali na to nadávat. Paráda, hořejme. Takže vidíte, proč nemám rád policajty. Ano, zase. Střílej po něm. Střelí po něm, co se ti řekne, a zase dostanu wanted level, on mě dostane. Kde jsi? Dělej, tady... Vzal jsem mu motorku. Tak to jo, já beru další motorku. Dělej, jdeme. To já už vidím, kde zase... A takhle s nima musíte vždycky vyjebat. Ty demonstr, ty se vyznáš. Ať si to vyžerou. No a my jdeme teda najít, kde jsi? Jedeš po té dálnici dál, jo? A jo. Mám takový pocit, že... Tady to nebude. Já... Tyjo, proč jsem dostal takové lagy? To nechutné. Počkej, nejsme. Co blbec. Já už asi vím, kde jsme. Las Venturas byla, to si pamatuju. Musím se dát doprava, my jsme o jednu ulicu dál. Pojď, tady doprava. Počkej. Tady doprava. Já vidím tě. Tady vidíte, že opravdu nejlepší nejsou. Já jsem si to spletl o jednu ulicu. Dá se říct, že o jednu dálnicu. Tady tímto způsobem. A ono to je tady za tímto. Teda alespoň doufám. No to je jedno, faily musí být v každém díle a budou a bývají a furt jsou. Jinak natáčím teďka přes zase nový, ne kodek, už to není kodek, nový program, jmenuje se Militaries Action. Tak uvidíme, co to vyplivne za kvalitu a co to udělá s Let's Playem teda. Ty, ale teď mě fakt dostali. No. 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 Tak vypadá no. To, že použijeme lomeno help a radši navigaci. Já už jsem to tak dlouho nehrál. Tak je po mně. Klukovi se to podařilo. Dej help a navigaci. Jo, to ještě existuje? No však mi jsem to přijel, nebo já vlastně jsem to přijel. Já jsem takový... No já to znám tady z tohoto směru, že tady vždycky zajedu, že? Ach jo. Ty, ale to jsou nechutné lagy. To už přestává být sranda. Jste v cíli, no to mám radost. No paráda. Hej, to jsou takový dementi na té super pařbě. Rychle, Bčko, první pořízení, zdarma, rychle!
Tak, já už tam jsou, teďka už valím, nesmím nikde samozřejmě narazit. Kolik mám? 54 sekund. To je dobrý ještě. Šup, šup, šup. Jo, tak teďka jedem druhé kolo cviku. Tak, paráda. Nesmíte nikde nabourat, pokud budete chtět skládat tady tyto zkoušky typu B. Samozřejmě budou tam potom autobusy a traky a lodě, lodní průkaz tam potom je. Určitě si potom vyzkoušíme i zbrojní průkaz, protože ten je velice zajímavý. Že tam autobus tam býval těžký. Býval, no, to hlavně to otočení. Tak, tady ještě doprava. Ale je jiný ten řidičák, než býval. Zdá se, že zůstával stejný. Tak. Se když tak omlouvám za ty lagy, ale ten server je zase momentálně přeplněný. Je tu 317 lidí, takže se prosím vás nedivte. To jako když 317 lidí je na serveru, to není moc dobré. Tak, mám ještě 40 sekund. Ten řidičák typu B je opravdu jednoduchý. Stačí si dávat pozor na cestě a všechno hotovo. Tak, váš level 2. Dobrý, takže splnili jsme řidičský průkaz typu B. A teďka nás čeká level typu 2, jak tam psali. Já se podívám na info. Dostal jsi prachy teda? Co, prachy? No. Nedostal. Říkal, že dostaneš nějakých 50 litrů. No právě. Ne, počkej, já jsem jo, v bance 50 tisíc dostal jsem, opravdu. Já v bance. Jo, oni ti to šlo do banky, je to lepší. Co ty, ty jsi na tom jak? Máš ten řidičák nebo? Tak já, no, ještě 50 sekund nebo mi zbývá. Jo, jedeš, dobrý. Za chvíli jsou tam. Ke splnění mise, cílu. Takže příští... No, příští teda level nás čeká, neboli mise... A kde jsi? Fakuškola. Vevnitř, nasedni. Příště nás čeká teda popelář. A bude to teda, já se podívám na zase lomeno help, navigace a podívám se tady na popeláře. Já vím, že už ho vidíte, ale já jsem, jo, tady je popelář. Tak, já se tam pojedu aspoň zaměstnat. A i s demonstrem, protože začínáme, dá se říct, tak od začátku. Jak chudáci. Ty, ale zrchu nám dojde benzín. Ten popelář je kousek, ne? Je to kousek, ale já to s nejvíc objíždím, jak to jde. Tak, tady to nějak projedeme. No paráda, došel benzín, to už dojdeme. Dojdem pěšky. Nebo si vezem růžové autíčko. Je to pár metrů. No, přece bys nechodil pěšky. Jak myslíš? Tak. Tady se zaměstnáme. Snisněte alt. Tak hodnosti, my se zahajíte klausov. Jo, defaultně plus, jsou to tři druhy misí, blablabla. To si můžete pročít, asi to pročtu potom. Aspoň se obleč jak pořádný popelář. A jak pořádný popelář. Ty kráso. Ty bys asi taky mohl změnit, že? Ten první je dobrý s tou vestou. Vybral jste si odměnu. Takže ty mise jsem vždycky nesnášel. No, čekají nás, aby jsme se viděli nějaké prachy. Takže mise se necháme na příště. Tento let's play považuji za takový technický, protože furt myslím na to, jestli to dobře natáčí, proč to laguje a takové. A jeli... Plnit tyto mise budete moct, až dosáhnete vyšší hodnosti. Nechci dosáhnout vyšší hodnosti. Těžko říct. Tak to bude překvapení do dalšího dílu. To... Dejme tomu. Bude to překvapení do dalšího dílu. Příští díl by měl být už takový lepší, živější, jestli se mě podaří všechno dobře nastavit.
co se týče v programu action, a jelikož natáčíme zvukové stopy zvlášť, zvlášť se natáčí na demonstrovém a na mojem zvuková stopa, takže je to takové domíchané všechno a... složitější. Takže děkujeme za slednutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, no já počítám, že nebylo zase tak záživné, ale že jsme tam aspoň něco ukázali, něco řekli, tak stisněte tlačítko like. Pokud se vám líbí naše videa, tak tak nás odebírejte, vpravo nahoře je tlačítko odběr. A myslím, že by to mohlo být všechno, takže navštivte naše webové stránky a mějte se zdarec. Zdar.